Audiotéka ve spolupráci s nakladatelstvím Mystery Press uvádí audioknihu Bez slitování. Napsal Tim Weaver. Přeložila Kristýna Ševčíková zvuk a režie Jan Bláha. Natočena v pražském studiu Varieté v roce 2021. Čte Igor Bareš. Pro Charle. Část první Kapitola první, rok 1978 Trvalo jim celou hodinu, než dorazili k pláži v malé zátoce ve tvaru Podkovy na jižním cípu hrabství. Otec měl v plánu přijet na místo dřív, aby nemusel zápasit o stání na mrňavém parkovišti a navíc mu někdo z vesnice, kde bydleli, poradil, že je tam pět míst zastrčených pod svažitým převisem obrovské 27 metrů vysoké skalní stěny, kam celý den nesvítí slunce. Když dorazili na parkoviště a uviděli, že jsou ještě dvě parkovací místa volná, otec vítězoslavně zabubnoval na volant Hillman Avengeru a začal si sám pro sebe hýzdat. Tvář manželky, která seděla na sedadle spoluvězce, se rozzářila úsměvem. Očividně si spokojený. Myslíš, že je na zmrzlinu ještě brzy? Obrátila oči v sloup. Když jsme teprve snídali. Více jak před hodinou, prohlásil žertovně. Jakmile zajel na parkoviště a vypnul motor, ohlédl se přes rameno na syna, který klečel na zadním sedadle, prstě měl přitisknuté ke sklu a vyhlížel ven na zátoku. Tak co si myslíš, synku? Dá se tuž plhat po skalách, tati? Otec se zasmál. To víš, že ano, dá se tu šplhat po skalách. Moře bylo zrovna na ústupu a odlivová vlna za sebou nechala pás zvrásněné pláže. Za nánosem písku byla hladina průzračná jako sklo. Spousta vody byla vklíněná do pozvolně se svažujícího oblouku zátoky, zbytek odtékal do průlivu, kde to podle chlapce vypadalo, jako by svět neměl žádný konec. Byl tak nadšený, že pomohl otci odnést dolů na pláž dvě rozkládací lehátka a všechno jídlo, které měli sebou. Potom se vrátil pro kyblík a dětskou lopatičku a rozběhl se k okraji vody. Matka na něj z pláže volala, aby nechodil příliš daleko a on jí z dálky hlasitě odpovídal, že nepůjde. Zatímco otec stavil lehátka, Matka nespouštěla chlapce z očí a sledovala cestičku otisků v písku, která vedla až dolů k moři. Už je tak velký, postez klasy. Je mu teprve osm, Marie. Já vím. Zastavila se a pozorovala, jak chlapec namáčí palec do vody. Nezdá se ti, že ten čas strašně letí, Víš, připadá mi, jako by to bylo teprve včera, co mi ho sestřičky prvně přinesly ukázat. A podívej se na něj teď. Je v pohodě. Já vím. Nemyslela jsem tím, že by s ním bylo něco v nepořádku. Chtěla jsem jenom říct, že... Než se nadějeme, bude mít ženu a vlastní děti. A možná, že tu ani nezůstane. Ovšem, že tady zůstane. Nemá tu žádnou budoucnost, Tome. O čem to mluvíš? Převezme přece obchod. Říká, že žádný obchod nechce. Je mu teprve osm. Přistoupil k ní ze zadu a objal ji kolem pasu. Ještě neví, co chce. Já si v osmi přál být kosmonautem. Prostě jen nechci, aby na nás zapomněl. Políbil svou ženu na tvář. Na maminku nezapomene. Na okraji vody se chlapec obrátil zpátky k ním a zamával na ně, aby šli za ním. Mami, křičel, mami, pojď se podívat, něco ti ukážu. Vidíš, chlácholil je otec, říkal jsem ti, že na tebe nezapomene. Znova se usmála, políbila manžela na tvář a zamířila k místu, kde její syn stál pokolena ve vodě, a ukazoval prstem na něco v dálce na moři, co se nacházelo za okrajem zátoky. Zadívala se stejným směrem jako on, ale nejdřív neviděla nic, co by mohlo tolik upoutat jeho pozornost. Pak se to však vynořilo dál na moři jako osamělá, proudem unášená loď. Ostrov. Dlouho se ho snažila vytěsnit z paměti. I to, jak je to k němu odsud blízko. Co se děje, zlatíčko? Otázala se, přestože odpověď už znala. Ostrov čněl nad mořem jako ploutev. Skalnatý kousek země, který byl od nich vzdálený asi půl kilometru. Rozpačitý, zlomený, zlověstný. Dokonce i z této vzdálenosti, i když se světlo odráželo na vodě a slunce neunavně pražilo, bylo na ostrově pořád cosi temného. Všechny příběhy, o kterých mohl vyprávět, všechny vzpomínky, které by nejradši zapomněl. Instinktivně položila synovi ruku na rameno. Co je to tam? zeptal se. Pohledla do dálky na moře, ale nevěděla, jak mu má odpovědět. Mami, to je... To je. Co? naléhal chlapec. Co je to, mami? Potom si na pomalu, bezděčně přitáhla k sobě, přitiskla jej ke svému boku a vysvětlila mu jedno ošklivé místo drahoušku strašně ošklivé kapitola 2 rok 2013 z adresy, kterou mi dali, byl výhled na železniční nádraží v londýnské čtvrti Pimlkou, kde se řadili vlaky. Dvoupatrová budova postavená z typických londýnských ručně dělaných žlutých cihel ležela zhruba půl kilometru jižně od stanice Victoria, téměř na břehu řeky Temže. Budova nebyla nijak označená a měla tmavá okna, takže to vypadalo, jako by tam nikdo nebydlel. Nebyla to však pravda. Když jsem přišel blíž, všiml jsem si, že domovní dveře z tvrdého masivu byly čerstvě natřené bladě barvou a na zdi byla připevněná bezpečnostní kamera, jejíž objektiv mířil na vchod. Vedle dveří se nacházel číselný panel s domovním telefonem. Jedenkrát jsem stiskl zvonek a čekal jsem. Z místa, kde jsem stál, řeku téměř zcela zakrývaly zrazavělé příčky železničního mostu. V mezerách mezi nimi bylo ale vidět loudavé procesy vyhlídkových lodí, které si prorážely cestu vodní hladinou. Vánoce už klepaly na dveře. A tak byly všechny lodě ověšené řetězy malých barevných žároviček, které jim blikaly v oknech. Někteří turisté stáli na palubách a s čepicemi Santa Clause na hlavách čelili odvážně zimnímu chladu. Jinak mi připadalo, že se raní město ponořilo do jakéhosi podivného druhu ticha, do jakési šedi, jako by město přemohl zimní spánek. O několik vteřin později se ozvalo cinknutí a dveře s bouchnutím odskočily z rámu. Vstoupil jsem do krátké chodby s naleštěnými dubovými prkny a velkým klenutým oknem, z něhož proudilo dovnitř světlo a rozlévalo se po zdech a po stropě. Veškeré zařízení bylo laděno do stejné neutrální šedobílé barvy, tedy až na dvoje modré dveře na konci chodby a mramorovou přepážku po pravé straně. Za ní seděla elegantně oblečená žena, které mohlo být něco málo přes dvacet. Pan Rejkr? Přikývil jsem. Jenom tak hádáte? Usmála se, sáhla dolů pod pult a vytáhla návštěvní knihu. Bylo mi řečeno, že vás mám přibližně v tuto dobu očekávat. Vysvětlovala mi a položila na desky knihy plnící pero. Nejprve laskavě zapište jméno a datum a já vám potom ukážu, kam máte jít. Podepsal jsem se. Dnes je 12. prosince, že ano? Ano, pane, Jakmile jsem dokončil zápis, pokynula mi rukou k prvním modrým dveřím. Těmito dveřmi dojdete až k zasedacím místnostem. Dveře, do kterých máte jít, jsou označeny jménem Dickens. Po schůzce je vám k dispozici sociální zařízení. V suterénu je bar a těmi druhými dveřmi dojdete do restaurace. Jídla podáváme mezi 12. a čtvrtou hodinou. Musím vás ovšem upozornit, že je nutné, abyste sebou měl svého zástupce. Oběd totiž podáváme pouze hostům, kteří obědvají s některým z našich členů. Rozumím. Další otázky, pana Rikr? Ne, myslím, že to bude všechno. Prošel jsem prvními modrými dveřmi. Vstoupil jsem do chodby a naskytl jsem mi pohled na dalších osm dveří po čtyřech na obou stranách. Všechny byly zavřené a byly na nich připevněné musazné štítky. Na každém štítku stálo jméno jednoho britského spisovatele. Dickens byl čtvrtý vzadu vlevo. Když jsem přistoupil blíž, zaslechl jsem v jedné z místností tlumený rozhovor. Ve zbylých panovalo naprosté ticho. Dvakrát jsem zaklepal na dveře, na nich stálo Dickens. Dále. Zasedací místnost byla sice malá, ale jinak se jí nedalo naprosto nic vytknout. Opět dubová podlaha, čokoládově hnědé stěny, tři a půl metru dlouhý stůl a okna, která sahala od podlahy až ke stropu a skýtala výhled do dokonale upravené zahrady. Nad zahradou jsem rozeznal železniční most, ale jinak by člověk snadno zapomněl, že budovu obklopovala průmyslová zóna a silnice. Pane Rejkre, vrchní inspektorka Melanie Krouhová se zvedla z křesla v čele stolu, před ní ležel notebook a zavřená složka, a obešla ho, aby se se mnou přivítala. Potřásli jsme se rukama, ona potom přibouchla dveře a nasměrovala mne ke stolu. Posadil jsem se a sundal si bundu. Dáte si něco k pití? zeptala se. Jenom vodu, děkuji, Inspektorce Krovové bylo něco málo přes čtyřicet. Byla štíhlá jako proutek. Měla krátce střížené vlasy sformované do praktického účesu a studené, nečitelné oči. Neviděl jsem na ní žádné šperky, tedy až na snubní prsten. Byl to ten typ ženy, co si na sebe nikdy nevezme sukni a chodí pořád jenom v kalhotách a ještě k tomu vždycky v těch samých tlumených barvách. Byla stoicky klidná a vyrovnaná. Žena, kterou hned tak něco nezlomí, přesto nepůsobila bezcitně. Měla pro lidi porozumění, uměla vycítit, co je pohání dopředu. Nikdy mezi námi nebyl žádný pracovní vztah. Naše vzájemná existence se dala popsat jen jako řada jízlivých a často rozvášněných konfliktů. Navzdory tomu jsem ji však obdivoval. Byť jsem nedovedl odhadnout, jestli je ten pocit vzájemný. Když odešla k sekretáři ve vzdáleném rohu místnosti, na kterém stál džbán, vychlazené vody a několik skleníček, rozhostilo se mezi námi krátké nepříjemné ticho. Možná, že to nebylo až tak překvapivé. Živil jsem se hledáním ztracených lidí. A skrze svoji práci jsem se s inspektorkou Krohovou dostal do křížku v době, kdy pracovala jako hlavní vyšetřovatelka na případu, při němž jsem málem přišel o život. Tehdy mě jeden chlápek, kterého jsme se oba pokoušeli najít, bodl do hrudníku a nechal mne umírat v přítmí hřbitova. Buď to jsem měl štěstí, nebo mi přál osud, nebo možná tak trochu obojí, ale našli mě a odvezli do nemocnice, kde jsem byl měsíc upoutaný na lůžko a další čtyři měsíce jsem se zotavoval ve starém domku, který mi zanechali rodiče v jižním Devonu. Potom, co se stalo, jsem si říkal, jestli se ještě vůbec chci někdy vrátit zpátky. Nakonec jsem se však do Londýna vrátil. Nebylo to jen tím, že mě většina práce čekala právě tady ve městě, ale hlavně proto, že jakmile fyzická bolest polevila, musel jsem překonat vzpomínky na to, co se mi stalo. A všechny ty vzpomínky byly spojeny právě s tímto místem. Podala mi sklenici vody a mě napadlo, že 18 měsíců od té nehody bude Melanie Krovová taky jiná. Pro mě se toho změnilo hodně. Nechtělo se mi věřit, že by to pro ní ni nic neznamenalo. Díky, že jste přišel, prolomila ticho. Vidím, že jste to bez problémů našel. Z cesty to vypadá opuštěně, usmála se a posadila. Myslím, že právě proto se to tu lidem tak líbí. Vy jste tady členem? Přes manžela. Takováhle místa Řekla bych, že je to spíše mužská záležitost. Vážně tomu nerozumím, ale vždycky jej to činilo šťastným. A když si potřebuju s někým takhle smluvit schůzku, tak se to hodí. Jak to myslíte? Pokývala hlavou. Chtěla jsem vám nabídnout práci. Když uviděla můj překvapený výraz, znova přikývla, jako by mě o své nabídce chtěla opětovně ujistit, a posunula složku přes stůl ke mně. Letmo jsem na papíry pohlédl a v zápětí jsem stočil oči zpátky k ní. Chci, abyste někoho našel. Tentokrát jsem se musel pousmát zase já. O tom, jak jsem si v minulosti udělal nepřátele mezi příslušníky londýnské metropolitní policie, mezi něž patřila i inspektorka Kroová, bych mohl vypravovat dlouhé a barvité historky. Nedělal jsem to schválně, ani jsem se v tom nijak nevyžíval. Prostě to vyplynulo z toho, co jsem právě dělal. Nakonec jsem to přijal jako nevyhnutelné zlo. Tuhle práci jsem přece nedělal proto, abych si získal přátele. Mým cílem bylo navrátit domů ty, kteří se ztratili. Nedovedu si představit, že by k tomu metropolitní policie dala souhlas, namítl jsem. To máte pravdu. Tak proč jsem tady? Vy ale nebudete dělat pro metropolitní policii. Prohlížel jsem si ji protože jsem měl okamžitě podezření, že má něco za lůbem. Představa, že mě inspektorka Krouhová žádá o pomoc, právě když čas otupil vzpomínku na naše poslední setkání, mi připadala naprosto zvrácená. Byl to ten typ věci, kterou by odmítla udělat, i kdyby jí někdo držel pistoli u hlavy. Její tvář však zůstala naprosto nehybná, Žádný náznak toho, že by to nemyslela vážně. A tak jsem složku otevřel. Z fotky se na mě díval muž, kterému bylo něco málo přes 60. Jeho momentka byla připevněná sešívačkou k přední straně hlášení o pohřešované osobě. Seděl na okraji skály někde na vřesovišti, a v dálce za ním se rozprostíralo široké Zelené údolí. Vypadalo to, jako by obrázek někdo obstřihl. Podél jedné strany fotografie byl totiž obrys další postavy a u spodního okraje jsem zase rozpoznal záhyb ruksaku. Ten muž se jmenoval Leonard Franks a nezvěstný byl od 3. března. Bylo mu 62, byl vysoký 185 cm, měl šedivé vlasy a modré oči. Bylo mi jasné, že popis jeho fyzického vzhledu nebude to, co mi jej teď pomůže najít. Z praxe jsem věděl, že jakmile se lidé oprostí od každodenní rutiny, rychle se mění. Občas proto, že sami chtějí, a občas proto, že je k tomu někdo donutí. Ale ve většině případů, pokud to dojde tak daleko, už vlastně nedělají vůbec žádná rozhodnutí. Touhle dobou už totiž většina ztracených lidí hníje někde v díře a čeká, až je někdo objeví. A přestože jsem rodinám, pro něž jsem pracoval, dával naději a vycházel z předpokladu, že pohřešovaná osoba je ještě naživu, Franks byl nezvěstný devět měsíců. A po takové době už v pátrání po zmizelém člověku nehraje roli, jak dotyčná osoba vypadá. Mnohem důležitější je, jak pohřešovaný uvažuje, jaký způsob si ke svému odchodu vybral, proč se rozhodl odejít a kam si to namířil. Podíval jsem se na jeho adresu. Bydlel v Post Bridge? Ano, asi kilometr a půl severně od něj. To bylo přímo v srdci v Dartmooru takových 55 kilometrů severně od vesnice, kde jsem vyrůstal já. Když jsem se však vrátil k jeho profilové fotografii, bylo mi hned jasné, že se tenhle člověk narodil někde v Londýně a strávil ve velkom městě celý život. Takže se do Devonu odstěhoval na důchod? Opět přikývla. Před dvěma lety. Začal jsem listovat zbytkem dokumentu, a tehdy jsem poprvé zaregistroval, že muž byl policejní důstojník, který odcházel do důchodu z pozice vrchního inspektora oddělení vražd a závažných zločinů. Byla to služebně vyšší funkce a zdálo se, že si jej značně považovali. Jak jsem vyčetl z jeho záznamů, poslali jej do penze v 55 po 30 letech služby. Měl tedy nárok na penzi. Zástupce vyšetřovacího komisaře jej ovšem požádal, aby u policie ještě zůstal. Jak se ten člověk ztratil, zeptal jsem se. Žili se ženou v domě, který vypadal jako stará myslivecká chata, vysvětlovala inspektorka Krohová. Z jedné strany domu byla přistavena kůlna na dříví a vzadu za budovou byla ještě jedna bouda, kde schovávali nářadí. To je asi tak všechno, co tam bylo. Žili tam v kopcích, značně izolovaní od lidí, jejich nejbližší sousedé bydleli asi kilometr a půl daleko, kolem domu se do všech stran rozbíhala otevřená planina porostlá vřesem a bylo tam takové ticho, že když se blížilo auto, slyšeli ho už pět minut předtím, než bylo vidět. Pohlédla přes stůl na Franksovu fotografii. Každopádně oba manželé seděli jednoho pozdního odpoledne doma u krbu. Oheň už začal vyhazínat a Franksova žena jej požádala, aby přinesl další polena. Bylo to začátkem března, takže bylo ještě docela chladno, obzvlášť tam nahoře, na slatinách. Pak odešla postavit vodu na čaj a ukrojit každému kopsek dortu, zatímco on se vydal ven do kůlny. Nebylo na tom nic neobvyklého, dělal to už tisíckrát. Dřevník stojí prakticky na konci verandy, ani ne tři metry od vchodových dveří. Zarazila se a pohlédla na mě. Jenomže tentokrát už zpátky nedošel. Zamračil jsem se. Odešel do kůlny nad dříví a už se nevrátil? Přesně tak. A kam tedy šel? Pokrčila rameny. Šla se jeho žena podívat, kde je? Ano. A nenašla ho? Nebyla ještě tma, takže bylo jasně vidět na všechny strany. Neviděla žádná auta, ani lidi. Bydleli tam nahoře úplně sami. jako by se vypařil. Stočil jsem pohled dolů na Franksovu fotografii. Pečlivě jsem si prohlédl jeho tvář a tehdy prvně jsem si povšiml určité fyzické podobnosti. Co je to za člověka? Chtěl jsem vědět. Jmenuje se Leonard Franks. Ne, to nemyslím. Nejste s ním příbuzná. Na okamžik se odmlčela. Nezvedla oči od fotografie, dlaně měla volně položené na stole. Je to můj otec, pronesla tiše. Kapitola třetí Inspektorka Korolová seděla bez hnutí. Táta měl odejít do důchodu v 55 tak, jak chtěl, jenže oni mu nabídli spoustu peněz, když zůstane a nejspíš měl v hloubi ruše strach, že se bude v penzi nudit. Kromě metropolitní policie nic jiného neznal. Byl to celý jeho život. A tak tu nabídku přijal, a uvázal se na dalších pět let. Podívala se na mě. Nejdřív apaticky, pak ale pokrčila rameny a z výrazu její tváře bylo patrné, že s tím nesouhlasila. O osmnáct měsíců později toho začal litovat. Nechtěl se z toho vykroutit, takový on nebyl, neměl ve zvyku nechávat druhé na holičkách, ale pomalu se mu začal Londýn ošklivit. Stěžoval si úplně na všechno že je ve městě ustavičný hluk, že musí bydlet nad hlavou někoho jiného, nadával na davy v metru a odsuzoval i městskou politiku. A tak odpočítával čas, než mu bude 60, potom si s mámou zbalili svých pár švestek a odstěhovali se. Proč zrovna do Devonu? Pokrčila rameny. Prostě to tam vždycky měli rádi. Nemáte tam žádné další příbuzné? Ne, to nemáme. Přejela prstem pohraněnou buku a na krátký okamžik se zabrala do vzpomínek. Ve tváři se jí objevil přívětivější výraz, zřejmě vzpomínala na otce. Jenže potom blažený výraz zastínila bolestná vzpomínka. Asi tak před rokem se táta dal do řeči s jedním chlapíkem, který se nedávno přistěhoval do jejich vesnice i se ženou. Jmenoval se Derek Cortez. Spřátelili se a pak vyšlo najevo, že Cortez byl taky dřív Polda. Řadu let stál v čele kriminální policie v Plymotu. Svěřil se tátovi, že už je taky v penzi, ale že ještě dělá konzultace pro oddělení, které se zabývá odloženými případy. Dle mého výrazu mohla usoudit, že to pro mě není nic neznámého. Útvar pro odhalování odložených kriminálních zločinů. Oficiálně měli na starosti vraždy, které nebyly nikdy objasněny. Případy, které byly uloženy k ledu. Cortés si vždycky prošel spisy, pokračovala ve vysvětlování, sdělil policii, jaký má nadaný případ názor, a pak si vydělal trochu peněz stranou. To všechno naprosto legálním způsobem. V metropolitní policii to děláme stejně. Přesunula ruce ke sklenici vody. Přitáhla ji k sobě, ale nenapila se. Asi uhádnete, co následovalo. Cortés nabídl tátovi, že jestli chce, promluví se známým, který dělá pro Devonský a kornvolský policejní okresek. Že by se za něj přimluvil. A táta by jim pak mohl taky pomáhat. Táta by takovou nabídku za jiných okolností hned na místě odmítl, protože to bylo teprve dva roky, co od policie odešel a byl docela rád, že už je v penzi. Jenomže chtěli zrovna s mámou dělat rozsáhlou rekonstrukci kuchyně. A tak si nemohli nechat ujít příležitost vydělat trochu peněz navíc, které by jim pomohly stavební úpravy zaplatit. Konec konců to byla práce na odložených případech a tak si říkali, že na něj nikdo nebude tlačit. Jakékoliv informace, které objeví, budou brát jako bonus a taky věděl, že jejich veranda bude jediná kancelář, kam bude muset dojíždět. A tak řekl Kortézovi, že pár případů vezme. Pokud to půjde dobře, udělá toho víc. A pokud ne, nikdo se na něj kvůli tomu nebude zlobit. Naklonil jsem se dopředu a zapsal si pár poznámek. Když jsem sem přišel, bylo v místnosti chladno. Teď už se ale začínalo pomalu oteplovat a klimatizační jednotka na stěně vyplňovala ticho slabým hůčením. A co bylo dál? Neodpověděla a upírala pohled do prostoru mezi námi. Hlavou mi bleskla vzpomínka na to, jak jsme spolu před 18 měsíci seděli v domě Jednoho vraha. Teď se ten okamžik zopakoval. Bot v čase znovu ožil, pouze s tím rozdílem, že jsme každý byli na jiné straně. Lidé mohou vzájemně duševně splynout. Lidský život je propojen s životem druhých lidí. Pokud tohle něco dokazovalo, pak to byl právě tento okamžik. V době, kdy odcházel do penze, sloužil u metropolitní policie už 35 let. Pronesla s propletenými prsty, ruce měla položené na stole před sebou. Letos dělám u metropolitní 19. rokem. Zvláštní na tom ale je, že jsme spolu o práci vlastně nikdy nemluvili. Oběma nám to tak vyhovovalo. Táta si nikdy nebral žádný z případů domů, protože chtěl mít jasné hranice mezi osobním životem s mámou a životem, který trávil ve funkci policisty. A já jsem nechtěla, aby mě kdokoliv z metropolitní obvinoval z toho, že se mi od něj dostává zvláštního zacházení. Proto jsem neužívala příjmení Franksová, když jsem u policie začínala. Krovová se jmenovala moje matka za svobodna. Takhle to bylo lepší. Nikdy jsem od něj nečekala žádné laskavosti a taky jsem nikdy nic takového nechtěla. Všechno, čeho jsem dosáhla, jsem dosáhla sama, aniž by na tom měl táta sebe menší zásluhu, a anebo mi k tomu jakkoliv dopomohlo jeho příjmení. Odmlčela se a zadívala se na mě. Svaly v její tváři se napnuly, jako by se pokoušela potlačit emoce. Jenže potom se něco změnilo když slavil 62. narozeniny, to bylo 23. února, přijeli jsme za ním s manželem a dětmi na návštěvu. A on mi začal vypravovat o jednom případu, na kterém pracoval. Co to bylo za případ? Zmínil se mi o té práci policejního konzultanta, pro kterou jej Cortés navrhl. Seděli jsme tam spolu sami, jen mi dva. Můj manžel byl byl v horním patře a máma i děti si šli ušlehnout. Vzpomínám si, jak mě udivovalo, že se vůbec nechal zlákat k tomu, aby něco takového vzal. Ještě víc jsem ale byla překvapená, že se o tom se mnou dal do řeči. Jak jsem už říkala, předtím, než odešel do důchodu, jsme se o jeho práci nikdy nebavili. Opravdu nikdy. Přesto se o dvě minuty později přede mnou o jednom případu rozvykládal. Náhle stočila pohled na otcovu fotografii. Ať už v tom bylo cokoliv, opravdu to na něj doléhalo. Okamžitě jsem z jejich slov vycítil skrytý podtext. Pracoval v metropolitní policii 35 let. Měl na povel celé oddělení vražd. Viděl snad už všechno, s čím se člověk při takové práci může potkat. Všechno to utrpení, které lidé způsobují. Veškeré ohavnosti. A přece nakonec narazil na případ, kterému nemohl přijít na kloup. Všichni poldové to tak měli. A nebyly to vždycky ty nejhrůzostrašnější případy, ani případy, které vyvolávaly u lidí největší vztek. Občas případ totiž uvázl na mrtvém bodě z docela odlišných důvodů. Jakým způsobem to na něj doléhalo? Při zvuku mého hlasu sebou trhla. Otázka ji vyrušila z hlubokého zamyšlení. Když se konečně začala zase soustředit její chladná, neústupná povaha, se částečně zase vrátila. To je právě ten problém, posteskla si. Nikdy jsem z něj nedostala žádné podrobnosti. Nezmínil se o oběti, pokud tam vůbec oběť byla. Nemluvil o žádných specifických detailech, neuvedl žádná jména. Prostě si jen postěžoval, že mu ten případ nejde z hlavy a že na něj musí pořád myslet. Celkově mi o něm vykládal asi jen minutu, ale i tak to bylo víc, než mi kdy řekl o kterémkoliv případu, na kterém dělal u metropolitní. Takže vám nesvěřil vůbec žádné detaily? Zavrtěla hlavou. Nevzpomínáte si na nic z toho, co říkal. Už se. Podívejte, musíte pochopit jednu věc. Táta se nesvěřuje jako jiní lidé. Už tím, že mi o tom případu vůbec řekl a divně se na mě přitom podíval, se mi otevřel jako nikdy dřív. Nevychrlil na mě veškeré podrobnosti o každém vyšetřování, na kterém se kdy za těch 35 let podílel. Otráveně se odmlčela. Na krátký okamžik jsem si myslel, že to celé označí za špatný nápad a pošle mě pryč. Ona však místo toho založila ruce na pesou a pohodlně se zaklonila v křesle. Jediné, co vám můžu říct, je, že podle způsobu, jakým o tom mluvil, nebo spíš jak to téma obcházel, to vypadalo, jako by to souviselo s případem, na kterém dělal už u metropolitní policie. Neřekl to sice přímo, ale takhle to na mě působilo. Mluvil o tom, jako by o té kauze už něco věděl. Jenže když jsem se zkoušela vyptávat, hned změnil téma. Nešlo pouze o obsah onoho rozhovoru. Bylo v tom něco víc. Zarazila se, pohupovala hlavou ze strany na stranu a snažila se najít správná slova. Prohrábla si rukou vlasy. Šlo spíš o tón jeho hlasu. Ten smutek který se mu ozýval v hlase. Neutkvělo mi v paměti nic z toho, co onoho večera říkal. Pamatuju si jenom, jak přitom vypadal. Takže jste za ním jela na jich, abyste s ním 23. února oslavila narozeniny. A potom o osm dní později, tedy 3. března, se ztratil? Přikývla na znamení souhlasu. Ano. Máte kopii případu, na kterém pracoval? To nemám. Nezůstala někde v domě? Ne, to byla první věc, kterou jsem hledala. Potom, co mi máma zavolala a řekla mi, že zmizel. Rozjela jsem se tam a převrátila to tam z hůru nohama, abych to našla. Mohl si ten spis třeba uložit někde jinde? To je taky možnost. Proč by ale něco takového dělal? Jenže ona věděla proč. Oba jsme to věděli. Část jejího já prostě jen dělala všechno proto, aby na to nemusela myslet. Odmítala si připustit, že ať už v tom spisu bylo cokoliv, možná to stačilo k tomu, aby Franks zamířil ven k hranici dříví a už se nikdy nevrátil. Existovala celá řada důvodů, proč mohl dotyčný spis přechovávat mimo domov. Mohlo to být kvůli jeho ženě, aby si zachoval duševní zdraví, anebo se tím chránil. Třeba se kvůli tomu spisu ocitl v nebezpečí, anebo se cítil natolik zatížený a vyvedený z míry tím, co se v něm psalo, že nebyl schopen se přesto přenést. Byl to ale dostatečný důvod k tomu, aby jednoduše vyšel ze dveří, obrátil se ke svému dosavadnímu životu zády a opustil ženu, dceru i vnoučata. Vzhledem k tomu, že strávil 35 let jako vyšetřovatel u metropolitní policie, mi bylo za těžko tuto představu přijmout. Nicméně jsem ho neznal. A tak jsem tu myšlenku nemohl zatím vyloučit. Každý má určitou hranici únosnosti. Pohledl jsem na ní. V jiných ohledech vám otec připadal v pořádku. Neměla jste o něj starost z jiného důvodu. Vaše matka se vám nikdy nezmínila, že by se choval nějak jinak? Ptáte se mě, jestli neměl sebevražedné úmysly? Ne, že by na mě přímo vystartovala. Očividně mi však chtěla sdělit asi toto, už jsem o tom uvažovala, a odpověď zní ne. Lidé, kteří stojí za vlastním zmizením, nemají nutně sebevražedné tendence, obhajoval jsem se. Občas se stane, že něco takového udělají, aby mohli začít úplně od začátku. Opustit starý život a začít nový. To by táta neudělal. Někdy to udělají pro dobro své rodiny. A co z toho podle vás máma měla? To je právě to. Nevíme, co bylo v tom spisu. Mohl to udělat z lásky k rodině. Třeba cítil, že odchodem sníží riziko, které vám všem hrozilo. Nic na to neřekla, ale zjevně o tom nebyla zrovna přesvědčená. Chápal jsem její pocit marnosti i pochybnosti o tom, že by od nich otec odešel dobrovolně. Přesto právě ona víc než kdokoliv jiný věděla, že je třeba vzít v úvahu všechny možnosti. Po finanční stránce vycházeli dobře? Neměli žádné finanční potíže. Táta vzal práci konzultantám, aby měli víc peněz na renovaci kuchyně, ale klidně se bez toho mohli obejít. Měl slušnou penzi odpovídající jeho odslouženým rokům. A mezi nimi dvěma bylo všechno v pořádku? byli v pohodě. A řekli by vám, kdyby měli problémy. Byli v pohodě, zopakovala a položila přitom obě ruce dlaněmi na stůl, rozprostřela prsty a její snubní prsten slabě zacinkal od jího stolu. Rozumím, snažil jsem se jí uchlácholit, ale kdyby přece jenom problémy měli, řekli by vám o tom, na tváři se jí objevil prchavý úsměv, když si uvědomila, že je to teď ona, kdo odpovídá na otázky. Máma by mi to řekla. Táta byl mnohem uzavřenější, nechával si všechno pro sebe. To už jsem někde viděl, pomyslel jsem si. Přesně jako inspektorka Krovová. Máte sourozence? Bratra, jmenuji se Karl. A kde bydlí? Před osmi lety potkal jednu Australanku a v roce 2010 se odstěhoval do Sydney. Můžu vám s ním domluvit rozhovor přes Skype? dodala. Skutečnost, že žije na opačném konci světa, ale snižovala pravděpodobnost, že bude o zmizení něco vědět, nebo do něj bude jakkoliv zapletený. To jsme věděli oba. Jakoby mi tuto myšlenku chtěla potvrdit, doplnila, od té doby, co se odstěhoval, v Británii nebyl. Dobře, takže kdo dával dohromady spis o pohřešování? Když mi máma volala, jela jsem za ní a pak jsem ji odvezla do městečka Newton Abbott. Na místní policejní stanici se nás ujal chlápek jménem Reed. Ian Reed. Na chvíli se odmlčela a dívala se, jak si do poznámek zapisuju policistovo jméno. V místnosti bylo teď takové ticho, že bylo slyšet i to, jak hrot pera škrábe o papír. Připadalo mi, že je docela chytrý. Říkal, že vyslechne všechny případné svědky, jenomže když mi pak o několik týdnů později zavolal, pátrání už očividně začínalo upadat. Sejmuli otisky v domě, odebrali vzorek DNA, prověřili tátovo auto, promluvili si s jeho přáteli, s Derekem Cortezem, prostě s každým, kdo by v tom případu mohl sehrát sebe menší roli a neměli vůbec nic. A tak jsem obvolala pár lidí a začala pátrat sama. První na řadě byl Cortez. Co jste z něho dostala? Nebyl to můj případ, takže jsem ho nemohla zatáhnout do výslechové místnosti a vymlátit to z něj. Jediné, čeho jsem se mohla držet, byl můj instinkt. Ale pokud mohu soudit, Cortez prošel. Neschledala jsem na něm nic špatného. Jedl jsem jako upřímný a poctivý chlap, takový ten typ staromódního policajta, který patrně za celou tu dobu, co byl u policie, nešel ani jedinkrát do žádného rizika. Silně pochybuju, že by se kdy do čehokoliv zapletl, tedy až na to, že to byl právě on, kdo tátu vlastně navrhl. Cortez věděl, co bylo obsahem toho spisu? Ne, odpověděla. Spisy odložených případů, které posílali na posouzení tátovi, mu prý nikdy neukazovali. Tak ten proces nefungoval. Jediný, kdo k těm složkám měl přístup, byl táta. Zdá se vám toto tvrzení věrohodné? Ověřila jsem si to. Jeho úkolem bylo předat tátovu adresu a doporučení jeho prostředníkovi z útvaru pro odhalování odložených kriminálních zločinů. A oni už potom měli tátu skontaktovat sami. A kdo byl ten v kontakt s útvaru? Vrchní inspektor Gavin Clark. Mluvila jste s ním? Ano, byl úplně jiný než Cortez, takový snaživější. Nejspíš proto, že byl pořád ještě u policie. Ze začátku jsem mu nařekla, čím se živím. Když mě ale schválně ignoroval, prozradila jsem mu, kdo jsem a vyrukovala jsem na něj s tím, že jsme přece všichni jedné krve. Projevte přece špetku solidarity, povídám mu. Měli bychom všichni táhnout za jeden pro vás. Nakonec souhlasil. Na okamžik to vypadalo, jako by z ní ta bojovnost trochu vyprchala. Pak z něj ale vypadlo, že táto by vlastně nikdy neposlal jediný případ. To mě zarazilo. Cože? Cortés postoupil doporučení Clarkovi. Clark mluvil s tátou po telefonu a dostal na něj kladný posudek od metropolitní policie. Říkal, že strašně rád využije táto vyzkušenosti, ale že zatím ještě čeká, než budou schváleny všechny podklady. Bez toho mu prý nic poslat nemůže. Tak počkat. Váš otec na žádném odloženém případu nakonec nedělal? Ne. Myslíte, že Clark lhal? Ne, podle mě nelhal Clark ani Cortés. A nemyslím si ani to, že by mi lhal táta. Ať už se k němu dostal jakoukoliv cestou, skutečně na takovém případu pracoval. Takže podle vás mu přesně v tom okamžiku, kdy svolil, že bude pomáhat útvaru, s chodou okolností přistál na stole další odložený případ? Že mu jiný Polda, který se dozvěděl, že je zrovna k mání, poslal jiný spis a vyfoukl ho Klárkovi přímo před nosem? Musela vidět nedůvěru v mé tváři. Přesto zůstala v klidu. Neřekla bych, že mu ten spis poslal někdo jiný z útvaru. Podle mě to ani nebyl spis od nich. Vlastně jsem na pochybách, jestli mu ten spis poslal vůbec Polda. A kdo tedy? Podle mě to mohl klidně být někdo zvenčí. Svraštěl jsem čelo. Civilista, který měl přístup k policejnímu spisu. Možná to nebyl oficiální policejní spis? Nikdy se vlastně nezmínila o tom, že by Frank skondultoval policejní spis. Řekla jen, že prošetřoval odložený případ Přesto mi bylo stále zatěžko tomu uvěřit. Jestliže mu ten spis neposlal Clark, byl to někdo, kdo měl informace o tom, že se Franks nebrání práci konzultanta, někdo, kdo za ním přišel ve stejný okamžik a zároveň to musel být někdo, kdo měl dostatečnou autoritu na to, aby mu rozmluvil lenošení v penzi a nalákal ho ještě do práce. I kdybych nebral v úvahu to podivně schodné načasování, jaký civilista na něj mohl mít takový vliv. Prozatím jsem tyto nejasnosti nechal plavat a stočil jsem hovor zpátky na záznam o Franksově pohřešování. Takže, když vyšetřování, které vedl ten místní polda Reed, dospělo do mrtvého bodu, proč jste po vašem otci nezačala pátrat sama, na tváři se jí myhnul poroženecký výraz. Zkoušela jsem to. Jenomže každé prohledávání databáze je monitorováno a revidováno. Když jsem se potom, co se táta ztratil, vrátila do práce, zavolal si mě můj nadřízený. Pověděl jsem mu, co se táto vystalo. A on neměl nic proti tomu, abych si vzala pár dní volna, ale první, co mi řekl, bylo, Vytiskněte si otcův spis, pokud jste tak dosud neučinila. Nechte si jeho kopii, ale nepoužívejte při jeho hledání žádné další policejní zdroje. Neměla jsem mu to za zlé. Na jeho místě bych udělala to tež. Nesoustředěná policistka, která pracuje na vlastní pěst, je prostě nebezpečná.